seděla a na oblohu hleděla. A já jsem kolem ní zrovna šel. Škoda, že teď musím jít, tuhle holku chtěl bych mít. Tak jsem dál, jako bych jí neviděl. Ona mě však viděla a hned na mě zavolala. O ne, to se nemělo stát. Před ní jsem se postavil a tiše jsem jí pozdravil. Ach jo, jak to říct, že jí mám rád. Řekla, ať se posadím, ať před ní takhle nestojím, že si chce se mnou jen povídat. Já nevěděl, co mám říct, a tak jsem radši neřekl nic. Snad proto začal jsem se červenat. A do očí si hleděli. Zeptala se, jestli nechtěl bych s ní do kina jít. Já mám radši hospody a podobný budovy, ale s ní půjdu tam, kam bude chtít. Teď už jsem jí musel říct, že jí mám rád čím dál víc, jenže ona řekla to samé mně. Krásně se na mě usmála a zrovna nic neříkala. Vypadala, jo, prostě nádherně. A neměli pojem o čase a chtěli jsme jen spolu být. Už se dosti setmělo, ale domů se nám nechtělo, jenže věděl jsem, že musíme jít. Tak jsem z lavičky seskočil a pak jsem se s ní rozloučil. Byla šťastná a já ještě víc. Snad to nebyl jenom sen, ale vydařený den. Konečně se mi to podařilo říct. Mám tě rád.